Všichni Minecraft hráči vidí o existenci plášťů. Pláště nemají žádné využití, je to pouze kosmetický doplněk, který vypadá fakt dobře. A jo, je několik typů plášťů, jsou oficiální Minecraft pláště, které se později rozdělíme do dalších skupin, potom jsou Optifine pláště, které si může kdokoliv koupit, a potom jsou Badland pláště, Lunar pláště a podobně, a to jsou prostě pláště Minecraft klientů. Ale v dnešním videu se zaměříme na oficiální Minecraft pláště, ty, které vytvořil samotný Mojang nebo Minecraftsoft. Jo, jdeme na to. Taky, vsadil jsem se se Staringem o tom, že dokonce prázdně budu vydávat třikrát týdně, takže pokud chcete vědět, jestli vyhraju sázku, tak můžete dát odběr. A jo, jdeme rovnou na video. Takže oficiální Minecraft pláště se dělí do několika kategorií. Za prvé, máme tady Minecon pláště, které jste získali za to, když jste šli na Minecon, což je takový festival. Některé ty pláště vypadají fakt dobře, a některé vypadají úplně hrozně. Co to sakra je? Potom jsou pláště pro zaměstnance, speciální pláště, většinou je má málo lidí a jsou hrozně vzácný, a potom tady jsou pláště, které jdou pořád získat. Tyto pláště byly tři, teďka přibyl čtvrtý, k tomu se dostaneme za chvilinku a já vám je tak nějak v rychlosti popíšu. První pláště je Minecraft Realms plášť. Vždycky, když zapnete Minecraft, tam máte single player, multiplayer a potom Minecraft Realms. V těch Realmech se staví takové mapy a když je ta mapa dost dobrá, tak dostanete body a za 8 bodů dostanete ten plášť. Získat ten plášť trvá většinou několik měsíců, někde i let, ale jo, pořád to je získat, takže pokud moc chcete plášť, tak tohle je asi řešení. Potom tady máme Minecraft Translator Cape. Už z nás bude asi poznat to, že ho získáte za to, když něco přeložíte. Minecraft už je přeložen do většiny jazyků, ale pořád se tam najde nějaký jazyk, do kterého není přeložený, takže pokud umíte ten jazyk, tak to můžete zkusit. A potom je tady tenhle trošku divný plášť. Tenhle plášť má fakt málo lidí. Mají ho vlastně ti lidi, kteří nahlašují bugy a stali se nějakým moderátorem. V 1.7 se jich bylo fakt hodně. Ale jo, není tak lehký ho získat. Takže jo, dohromady má plášť několik desítek tisíc lidí, takže pořád je to vlastně hrozně vzácný. Jenže Microsoft udělal velkou chybu. Jak asi víte, Minecraft patřil Mojangu, Mojang ho prodal Microsoftu a Microsoft přichází s velkými změnami. Většina hráčů se koupila Minecraft ještě v tu dobu, co vlastnil Mojang. To znamená, že pokud máte Mojang účet a převedete ten svůj účet na Microsoft účet, tak dostanete plášť zdarma. Jo, na papíře to zní možná dobře, ale podle mě to byla velká chyba. Kvůli tomuhle bonusu nebudou pláště vůbec vzácný. Skoro každý hráč a tím si jakože statisíce hráčů, možná miliony, budou mít tenhle plášť. No, dokonce i Optifine plášť bude zácnější než tohle. Pokud vás zajímá, proč ještě nemáte tenhle plášť, tak je to kvůli tomu, že Minecraft to teprve testuje, takže bylo vybráno asi 1000 lidí, kterým dal možnost si přemigrovat účet. To znamená, že v tuto chvíli ten plášť hrozně moc vzácný. Za měsíc už sice nebude, ale to je jedno. No, jak se tady říkal, Mojang vybral 1000 náhodných lidí, dal jim možnost si přemigrovat účet na Microsoft účet a potom jim dal plášť. A víte co? Mě tu možnost nedal. Jinže já jsem se jen tak rychle nevzdal. Napsal jsem týpka, který ho vlastní, já jsem mi půjčil účet na video, on napsal, že jo, takže tímhle ti děkuju a jo, já jdu ten plášť tak nějak ukázat. Takže, jsem tady teďka na Apexlu a četl jsem, že s tímhle pláštěm jste o 200% lepší v Minecraftu. V PvPčku, ve stavení, prostě ve všem. Takže já to půjdu vyzkoušet. OK, takže jsem ve hře. Vypadá to, že teď někdo úplně toho pláště nevšímá. Já nevím, jak to máte vy, ale mám hrozně rád Minecon pláště. Nebo ne Minecon pláště, ale prostě Minecraft pláště. Tenhle rozhodně není nejhezčí. Je to určitě lepší než nějaký Minecon pláště, ale na Minecon 2011 to rozhodně nemá. Tak jak jsem říkal, je problém to, že vlastně tenhle pláště bude mít skoro každý, takže to nebude vůbec vzácný, ale jakože fakt vůbec. Bude i nějaký Optifine plášť vzácnější než tohle. to je celkem vtipný. Taky se to asi nebude hodit k mnoha skinům, protože ten nemá vlastně žádný motiv, to je jenom červený jakoby doslova plášť. Dívejte se na to rychlost. To jo, to bylo fakt rychlý. Tady je zelený. Já pochybuju, že mě porazí. Ani hit. Jíze. To je díky tomu plášti. Ty jo. Taky teda upřímně závidím těm, co měl to štěstí a Mojang je vybral. Já jsem to štěstí teda bohužel neměl, ale půjčil mal týpek, takže za to děkuju. Přiznám se, že nevím, kdy ten plášť dají všem. Teďka probíhá nějaký beta testing. Ale myslím se, že do měsíce by to už mohlo být. Jde. A jo, já můžu zničit postel, zabít ho a může se pokračovat. On má notebook sticku. Tak, postel. Krása. Chcípně, prosím, nice. Taky jsem se, že ten plášť zničí jakoby Lunar pláště a Badlion pláště. Což je celkem problém, protože to je vlastně jediný způsob, jak se vydělávají. Takže nevím, jestli se vůbec podívá ten Lunar plášť, když bude mít vlastně skoro každý tohle. No, ale pokračujeme. Já půjdu asi na diamanty. Tak. Jo. To je rychlost. Hop. Kolik? Aspoň 4, pojď. 4, nice.
Jej, dál nemá vestavnou postel. To je chyba, kamaráde. Ví o mě? Já s vámi napíšu. Can you see my cape? A já doufám, že to vidí. Nebo jako já jsem to viděl, toho týpka. Kámo, what? Týpek má ten... Migrate, jakože... Kápy za migraci. Taky to vidíš? Kde? Izák, pr. Yes, nice, vidíte. On jde po mně. On mě ani nechá dopsat zprávu, no teda. Jo, líbí se mu to, nice. Myslím si, že za to by mě mohl nechat vyhrát. Má dobrý armor, ojoj. Nice. Ne! OK, stává se. Pořád mám šanci to vyhrát. Teda doufám. Hele, my jsme poslední tři, OK. Tak to mám dost velkou šanci to vyhrát. Jdu zpátky na to. Jo, on jde po mně, OK. Tak je přesně pode mnou. Jde. Prosím, cítně. Nice! Oho, to kombo. Já jsem tak dobrý. Ale jako nenechala mi zrovna moc životů. Teďka je řada na mě. Pořád jsme teda tři. Dobře. What? Dívek má invis. Ach jo, tady je. No dobrý. Jestli má ještě fireball. Ale on neví, že já mám fireball. Tak se celkem proletěl. Chcípně, prosím. Nice. Ale ten je sakra dobrý věci. A já mám tři životy. Ne, ani ne tři životy, dva životy. OK. OK, tohle není vůbec dobrý. A on už zase, on jde z obou stran, to si děláš srandu. To kašlu. Takže, bohužel se mi nepodařilo vyhrát. Beru zpět, pláž vám bohužel nepřidá 200% vašeho skillu. Jediná výhoda je to, že to vypadá dobře. A jo.